Tak dál, Maruška Holomková. Třetí místo v turnaji, 38 stableforwardových bodů. Třetí místo v patování na 1 metr. První místo v patování na jamku, která měřila těch 35 metrů. První místo v patování na 2 metry. První místo v čipování na 10 metrů. Třetí místo v soutěži, kde jsme hráli z bankru.